Marti, ty jsi dneska hrála nějakou hru, že ti může zbýt jenom jeden kousek oblečení? Ne, akorát tady v divadle Broadway je docela horko. No, já myslím, že horko je spíš tomu, kdo se na tebe podívá. Prosím tě, máš pod těmi šaty, nemáš pod těmi šaty nic? Mám tam takové hodně malinkaté kalhotky, by se tam našly. Ty jsi celkem novomanželka, co na to říká tvůj muž, když takhle vyjdeš z domu a bez něj? No právě, že mi zdůrazňoval, že by byl radši, kdybych takhle chodila z domu pouze v jeho doprovodu. Ale on za chviličku přijede. Jo, takže on se tě přijde vyzvednout. Pro jistotu. A myslíš si, že dneska se na tebe asi dívali chlapi víc než na jeviště? A zkazila si trošku premiéru muzikálu Matahari? Když jsme seděli v hledišti, tak se na mě určitě nedívali víc než na jeviště. A jinak samozřejmě ty pohledy byly relativně intenzivní až havé, ale myslím si, že takhle skvělá premiéra se nedá zkazit ničím. Výborně. A takovýhle kousku máš doma ještě víc, anebo to je něco výjimečného? Prosím tě, žádný takovýhle kousek nemám doma. Tohle jsou šatičky od Pavla Filandra, od návrháře, se kterým spolupracuju. Takže ty šatičky svléknu, uložím je a zase mu je v pořádku vrátím. Takže můžeme jenom čekat, kdo se oblékne příště. No já budu taky překvapená.